Jakože myslíte si, že nabídka Bayernu nepřesáhne 100 milionů, jo? Já si myslím, že 100 bude ta posledná. Hej, že dali. Ale že neverím tomu, že Bayern prostě jako 100 plus bonusy. 120. Já si myslím, že nedají ani že 100. Juventus bude bez evropských soutěží, rozhodla tak vlastně UEFA. Len pár dní predtým, ako vlastne táto súťaž Európska konferenčná liga začala. Oni chcú zaregistrovať teda Vitora Roqueho až od januára. Že ak ho chcú zaregistrovať už teraz v lete, čo by mohli, tak musia predať jedného z dvojice, alebo vlastne obi dvoch, Frankesi a Ferran Torres, keďže oni si teraz uplatňujú pravidlo 50 miliónov. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, Práža. No a Vilko, řekni nám, o čem si budeme dneska povídat, kromě toho, že Maguire trénuje třikrát denně. No na... Dneska máme taký špeciálny diel Hero Hero, by som povedal, pretože prvýkrát to budeme robiť s nejakým fanúšikom z Hero Hero. Takže máme taký špeciálny diel, experta Ľuba nerátame, ktorý s nami natáčal vtedy v Prahe. Takže prvý diel s fanúšikom a rozoberieme tam vlastne nejako, hlavne teda Barcelonu, keďže Kamil fandí Barse. A uvidíme, kam všade sa dostaneme. Podľa mňa to bude veľmi zaujímavé. Možno aj trošku odbočíme od futbalu, snáď nie. No a okrem tých ďalších tém tu máme Kajseda z Chelsea. No a potom ešte nejaké otázky, ktoré budú padať a určite budú padať na Discorde. Pretože, no, proste, bude to prdel. Yes, takže tam budem klasicky riešiť prestupy, hlavne na Hero teda. Hlavne prestupy a Barcelonu detailnejšie. Proste klasika to, čo vždycky, no, poslednú dobu. OK. OK. No a co budem rozebírat teda na Hero? Ešte samozrejme nesmíme zapomenúť, že Veľko píše články. Áno, píšem články. Na Hero. Takže to je klíčový, takže určitě si je čtěte velmi aktivně a běžte se na ně podívat. A samozřejmě jsme i tady live, takže zdravíme všechny, kdo jsou teďka live na Discordu. Takže ahoj. Ahoj. Tak. A co máme v YouTubeové části, kluku? V YouTubeové části se budeme pozerať hlavně teda na Real Madrid, který tam urobil viacero podpisov, viacero nejakých rozhodnutí, čiže Real Madrid nejaká nocná téma. Samozrejme potom máme po dlhšej dobe Manchester United, kde De Gea teda oficiálne skončil. Ďalej sa pozrieme na Saudi News klasika, kde máme napríklad môjho obľúbenca Paula Pogbu, alebo Alvara Moratu, alebo ďalších nejakých hráčov. Ronaldo má nového manažéra a potom tu máme aj nejaké bleskovky. To sú také kratšie správy, ktoré sa udiali behom týždňa, my na nich budeme reagovať. Je tu niečo o Kaneovi, niečo o Dybalovi, niečo o Juventuse a tak ďalej. OK, tak poďme začít. Môžeme začať a začíname práve Realom Madrid, respektíve Kylianom Mbappé. Máme tam, Luky, taký citát Al Khelaifiho. Je po česky, tak môžeš. Jo. Mé stanovisko je jasné, nechci to pořád opakovat. Chceme, aby zůstal, pokud to tak bude chtít i on. Musí ale podepsat nový kontrakt. Nechceme přijít o nejlepšího hráče na světě zadarmo, to nemůžeme dopustit. Řekl, že zadarmo nikdy neodejde. Jestli změní názor, moje chyba to nebude. Uvedl Al Khelaifi. Takže toto je vyjadrenie Al Khelaifiho, priamo vedúceho PSG, ktorý teda potvrdil všetky tie správy, ktoré nám písal vlastne Fabrizio Romano behom tých uplynulých týždňov. Ja tak doplním, že Fabrizio ešte doplnil, že Real Madrid nie je vôbec vylúčený z predaja a že všetky tie spory, kauzy, ktoré medzi sebou mali, teraz sa vlastne nebudú riešiť. Takže PSG by aspoň podľa Fabrizia nemalo nejako robiť problém Realu Madrid, aby Kylian Mbappé ho podpísal. Samozrejme, o nich môžu nejako naťahovať senou a tak ďalej, ale nie je to tak, že odmietnú akúkoľvek ponuku Realu Madrid. Toto sa nebude konať. Tak hlavne Mbappé proste chce do Realu, takže kdyby odmítli nabídku Realu, tak prakticky odmítnú jeho prodej a oni ho potrebujú prodať. Takže presne tak. By byli sami proti sobe. No jasné, ale akože treba to povedať, že akože Real je v hre, že nie je to také, že ich nejako musíme okamžite vylúčiť. Real je ako jediný ve hre, podľa mňa. No, asi áno. Asi určite áno. Idú špekulácie, že by mohli ísť do Arsenalu v ďalší rok.
Taký najväčší bulvár na svete. To... Ale fakt to píše, kámo, ten bulvár. Ty krávo, v tumár som sú úplne zbláznený. Mne zajímalo, co by Johnny řekl na inflaci tady. Sa môžeme opýtať. Dneska nahrávame podcast ešte o Arsenale. On vyjde na YouTube štvrtok alebo piatok, asi skôr piatok. Takže budeme preberať Mbappého a Arsenal tam. Kámo. To si musím zapísať, aby sme na to nezabudli. Veľká vec. Veľká vec. Ako by ste to dopadne? Pretože Mbappé, on sa stále vyjadruje, že nechce odísť. Idú tam vlastne tie špekulácie, že chce iba vlastne nahrábať tie bonusy. Ja som sa pýtal brata, nie? On fanúšik Reálu. A on vždycky je presvedčený o tom, že Mbappé neodíde. Že on už tomu neverí po toľkých rokoch. Jakože neodejde, ako obecne z Paríže, že neodejde, jo? No proste, že opäť využíva akože Real Madrid iba na nejakú páku, že podľa neho proste podpíše nový kontrakt. Ty čo si myslíš? Či už teraz myslíš, že to je definitívne konečne? Jako nemôžeme říct, že to je definitívny. No, to určite ne. Práve po tom, co sa dělo, tak to říct určite nemôžem, ale přikláním se k tomu, že jestli neskončí v Reálu letos v létě, tak to bude příští leto určitě. Nebo jsem o tom hodně přesvědčený. Jako překvapilo by mě něco jiného. A dovedu si představit i situaci, kdy Mbappé podepíše smlouvu novou s tím, že tam bude výkupní klauzule na příští léto. Káma, to by zase... Ako za mě osobně, ak by Mbappé podpísal akúkoliv smlouvu s PSG, nech by to byla iba na 2 roky s výstupnou klauzulou. No. Taký bol úplný kreten, ale už totálny. No a nebo král, vole. Však on si vydelá, vole, více klidí v Saudi. A áno, v tomto smere áno, kámo. Ale jeho PR by utrpelo ďalší proste direkt. Proste kopačku z otočky. A to by už, no neviem, to by nebolo asi veľmi dobré z jeho strany. Kámo, to by bol najhorší ťah, čo môže zrobiť podľa mňa. No, co se týče PR určitě, co se týče financí, tak by to určitě nebyl nejhorší tah. Ne? Jo, tak jako financie jsou jedna věc. Ale víš, otázka, či po finanční stránce by to byl zlý ťah, abo dobrý. Tak lebo on jako volný hráč si může opýtať vyšší bonus od Reálu. Chápeš? To je asi teoreticky jako pravda, no, ale myslím si, že v Paříži, že si ho fakt rádi udrží, že mu klidně tu smlouvu narvou, jako že mu dají zase velký bonus. Kvůli tomu, že budou doufat, že to zase za rok podepíše znovu a bude podepsovat každý rok mu dají 100 míčů za to, že podepíše vždycky roční prodloužení. Ale víš, proč by robili to, že dají mu bonus 100 milionů, aby ho potom za 100 predali? Za něho platí. Plus plat. Nevím, aby ho udrželi ještě rok třeba. Ne. Ako je to? Ako je to asi jediný důvod, hej, že chceme ho udržet silou mocou, tak... Ale nie, fakt, akože keď Mbappé podpíše kontakt, to bude úplný retard dvojich očí. Jako bude idiot, ale... Ja to bude jediný futbalista, ktorý využíva Real Madrid na to, aby si proste vydobil lepší kontrakt. Jako největší halus by byla, kdyby v tom Realu nikdy neskončil, no. Kámo, to byla úplná prdel. To by bolo jak Snyder a United. Kdyby skončil kariéru v Paříži proste. Kámo, to by bolo jak Snyder a United. No jasný, no. Len tak pre info, Snyder prestupoval snáď 10 rokov do Manchester United a nikdy to nevyšlo. Totálno. Takže jako, ja neviem, akože takhle, chceme ísť do sásky, ty vole, pretože to sa docela nabízí vlastne. Jakože jestli Mbappé jakoby... Podpíše nový kontrakt? Ne, ja bych spíš to bral tak, že jestli odejde z Paříže pryč, jakože tenhle přestupák. No. Já vlastně ani nevím, pro co bych se jako rozhodl. Jestli, ani ani, lebo on stále tvrdí, že nechce odísť. No právě, no. A teraz je otázka, jako či budeme veriť tomu, že len to rozpráva preto, aby si to PR zlepšil, že on nechce opustiť PSG, ale oni ho chcú predať. Alebo to myslí vážne. A keď to myslí vážne, tak ako ho proste PSG proste vyhodí z klubu? No, jasne, no. No, neurobí to. Však im bude volať hneď Macron. Kámo, ale, neviem. No. Ale ja keby som, ako sa mal rozhodnúť, tak ja idem do stávky s tým, že Mbappé odíde. Takže ak chceš ísť do toho, tak že ostane... Tak poďme. Ja dám, že neodejde. OK. Jako moc tomu neveřím, ale ja som sám nevedel, pro co sa rozhodol. A ten Mbappé o 2 týždne. 2028 fotka s dresom.
Ne, asi. Už bude fakt športový raditeľ. Vyhodia toho Camposa. Mega. Takže... To je vlastne prvá stávka na novú sezónu. Ne, už máme dve, ale predtým. Máme už dve? Máme Messiho v MLS. A aha, potom, okay. Že Pedri odehraje víc minút než Gundo, nebo obráceně. OK. Ja len pripomínam pre tých, ktorí neviete, tak minulá sezóna stávok skončila remízou. Yes, takže furt vedu. A zároveň dodávam, že Práža nechcel ísť do nejakej stávky, ktorá by rozhodla o víťazovi. Chtěl ísť, kámo. Nechcel. Ne, ja som chtěl, ale ty si, nedohodli sme sa na tej stávce ve finále. Ale ono všetko nabízel. Preto, aby sme sa nedohodli. No tak, jako, kámo, když vedeš 1-0, tak nedáš všechny do útoku, přece ne. Logicky čistě. Čistě logicky nedáš všechny do útoku, když vedeš, přece ne. Prostě si to pohlídáš pěkně odzadu, že jo? Defenzíva vyhrává tituly, si možná vyhrál zápas a titul. Vysílám ten míč a beru 3 body. Přesně tak. Mám to tam teda, jo, že Mbappé odejde v létě 2023 z Paříže. Práže říká, že zůstane, Vilko říká, že odejde. A keď odejde v zime? No tak to není léto už, jo. Jsem on tak zkusil. Zase ty vole, kurva. Sme to mohli naformulovať, že či Mbappé odíde za nejakú finančnú čiastku. Kámo, už nebudu nic formulovať, už to mám, zase to prestaň meniť, kurva. Ty seš nejhorší človek na sásky. Jednak je nevyhrávaš a za druhé furt meníš. Prečo nevyhrávaš, by som zvíral onaký počet ako ty. No práve, bo, takže si nevyhrál. No, vyhrál. Remíza, bole. No, dobre, no. Každopádne, to je Mbappé. Okrem Mbappého sa behom tohto týždňa predstavilo už 5 nových hráčov. Proste každý deň tam proste niekto pribudol, niekedy aj dvaja, traja za deň, na čele samozrejme s Luisom Henriquem. Takže máme predstaveného už oficiálne, teda Milana Škriňara, Lukasa Hernándeza, prichádza Lee Kang-in, Ugarte, Asensio, no a ešte teda čakáme na oficiálne predstavenie, aspoň do dnešného dňa neprebehlo, a to je vlastne mladík z Benfiky, Cher Endour. Dúfam, že to dobre vyslovím, Dour, Endour sa to vyslovuje, taký 19-ročný futbalista. A on má prísť. Luky, ako zatiaľ hodnotíš tento prestupák? Zaujímavé mená, ale možno zatiaľ žiadna ofenzívna hviezda. Za mňa hrozne ťažko hodnotiť, že nevíme, jak tá sestava bude vypadať. Nebo takhle, spíš nevíme, jestli ho zústane nebo odejde Neymar Mbappé. Na tom to bude záviset hrozne moc. Jakože... Teďka tak, ťažko zatím hodnotiť. No. Už odišiel Messi a vlastne jedinou ofenzívnou posilou z týchto, ktorú môžeme tak akože fakt povedať, že OK, že je to aspoň hráč, ktorý má nejaké skúsenosti alebo s nejakým top futbalom, poviem to tak, je Asensio. Že nečakal si skôr, že proste toho Messiho nahradia nejako inak, alebo práve tie sympatické to, že OK, odišiel Messi, často kritizovaný, a prišli práve tí futbalisti, taký poviem to, ktorí sa javia ako projektoví, keď to mám tak povedať, akože Lee Kang-in, Ugarte a tak ďalej. Tak jako Ugarte je za mě skvělý přestup, jako to jednoznačně. Ten, otázka, ten je či je pri Henriqueho, to jsme už rozobrali minule. To je druhá věc, ale co se týče jako čistě jako jeho jako hráče, tak ten je skvělý, jeho jsem si i přál do United. A co se týče ostatní, tak Škriňár s Lukasem taky výborný. Prostě ty defenzivní přestupy jsou tam dobrý, no. Toho Lee Kanga nějak extra neznám, ani Lee Kang-in toho Kamadio z Benfica. Lee Kang-in je vlastně záložník z Majorky, on nastupoval v tejto sezóne najčastejšie ako ľavý záložník, alebo ofenzívny záložník, proste v 3-5-2 hral toho ľavého záložníka. Proste ofenzívny záložník, alebo taký ten najofenzívnejší 4-3-3, asi tak by som ho nejako zaškatulkoval. Čiže možno konkurencia pre Neymara? Ak teda budeme uvažovať, že budú hrať 3-4-2-1? Teoreticky, to je nejhorší, my nevíme, jaký budou hrát rozestavení, těch záložníků je tam snad 20, no, takže jako určitě. Oni by prostě jenom z záložníků poskládali tři manšafty ligový, takže to je těžký, jako jestli se ten týpek vůbec prosadí, jestli vůbec bude hrát, jsme viděli minulý rok, tam přišlo 6 záložníků, z toho 3 vůbec nehráli, že jo.
Takže hráli, ale hráli zle. No, nebo no, ale nebo v těch důležitých zápasech, že nehráli, no. Takže jeho asi moc hodnotit nechci, protože podle mě těch hráčů tam je tolik a já ho nemám zas tak detailně nasledovanýho, abych mohl říct, jestli je to přímo hráč, který jako potřebuju. Ugarte vím, že, nebo vím, minimálně očekávám, že bude fakt dobrý. Potřebovali šestku. Samozřejmě, jo, a to prostě on je výborná šestka, takže jako to je fajn, ale určitě já očekávám příchody ofenzivních hráčů, jako Asensio podle mě v pohodě squad player, ale určitě přijde ještě někdo na tu desítku nebo na ten podhrot určitě ještě někdo další, tak máš tam zatím jenom Neymar Asensio, že jo? Na podhrot. Neymar Asensio. Pak, no, Rieši se Xavi Simons? To je pravda, na to už podali nabídku i Paříž, čeká se, jestli ji přijme ten Xavi Simons nebo ne. Ale Xavi Simons by byla dobrá náhrada, kámo, za Messiho, jako velmi dobrá. Jo? Ten mi přijde, za 8 milionů? Ten mi přijde jako... No, myslím, že dokonce snad za 6, ale... Abo za 6, no. Najproduktivnější, abo jeden z najproduktivnějších hráčů holandské ligy minulé sezóně. Myslím, že vyhrál nejlepšího střelce dokonce. Jo, myslím, že měl stejně s nějakým týpkem. Jo, stejně s někým. Měl tuším 19 gólů, no, takže jakoby ten by tam byl mega zajímavý, navíc oni mají na něj jakoby tu opci, takže jako jediný ho můžou koupit za tuhle cenu, zpětný odkup. Takže jako geniální, ale ještě se čeká, jestli ten Xavi Simons bude chtít, protože on chce záruky, že bude pravidelně nastupovat. Protože mu je samozřejmě jasný, že za 6 milionů by ho koupil každej. No. Protože víš, teoreticky Paříž, i když ho koupí za 6, on se nechytí, jak ho něho se neprodají za 20-30, easy. No určitě, hej, v januári. No. Takže on chce záruky, že ho fakt chtějí kvůli tomu, že jakoby ho tam chtějí. A nechcou vydělat. Přesně tak, no. Přesně tak. A že tam nebude prostě sedět na lávce. Takže si myslím, že chce jako takovýhle záruky, no. Takže on by byl zajímavá možnost, uvidíme, co samozřejmě s Neymarem. Já si myslím, že by tam měli být prostě 4 hráči, to znamená, pokud tam bude Neymar, Asensio, Xavi, Simons, tak ještě jeden by měl přijít na toho podhrota. Myslím si, že by tam měli být 4 hráči. Protože... Stále uvažujeme teda 3-4-2-1. Jo. Dva podhroty, jeden útočník. No a s tím, že v útoku máš Mbappého a toho Etikeho, tam máš dva, tam už nic nepotřebuješ. A na ten podhrot tam máš asi základ Neymar s tím Xavi Simoncem a z lavičky právě Asensio a ještě někdo. Protože Neymar je taky často zraněný, takže měl by tam být určitě ještě jeden hráč kvalitní. Mm-hmm. Dej mi tomu prostě level Asensio takový, že jako spíš lavičkář, ale dokáže ti zahrát i v základu. Otázka, že čo, ak odjde Mbappé, že čo potom samozřejmě. No jak odejde Mbappé, tak musí koupit devítku prostě novou, no. Právě o tom rozprávala aj Al-Khelaifi ďalej v tej citácii, ja už som to tam nedával, že má na to nejaké maximálne 2 týždne Mbappé. No, tam bylo to 2 týdny, no, ale to už je delší doba, co to říkal, ja si myslím... No jasne, lebo ten rozhovor vyšiel, my to nahrávame vždycky každý pondelok a vlastne beriem vždycky nejaký sumár posledného týždňa, ktorý sa udial. Toto padlo určite niekedy v stredu, možno to bolo ten rozhovor. Hej, tak sa nezdá, možno už ďalšie rozkecáno budeme riešiť, že zase sa niečo udialo nové v súvislosti s Mbappém, takže... Tam je to také LTT, no, ako keď odíde, som zvedavý, tak tam sa okamžite ponúka samozrejme asi Osimhen. No jasný, ať už Osimhen, nebo no, asi primárne on, no. Asi primárne dával, on, no. Jo, ten mi dával smysl. I na protiútoky, akože no, na rýchly. Veľký zápase by to dávalo smysl, no, že on by tam mohol fungovať. No. Asi Osimhen, jo, to bylo ako prostě dajízení 120. Mne tam nikto iný napadne. No, potom samozřejmě nebo ty druhý varianty, jo, Kolomuány, Ramos, to, co řešíme každý podcast, no. No. Taky ty drahý, který ale kupovat nechceš, protože jim nevěříš, no. Ale Osimhen by mohl být zajímavá volba. Jo, samozřejmě určitě, uvidíme, co Bernardo Silva, protože Barcelona nevyzerá, že by mala na Bernarda. Mm-hmm. No a Bernardo Silva by právě mohl být ten hráč na ten podhrot, že jo. No, jasné. A ten by samozrejme hral základu, že jo? Každopádne, ak by prišiel Bernardo a Osimhen, dajme tomu, a aj sa predal Mbappé, tak je to výrazná revolúcia v kádri PSG. Tože no fakt jasne, prišli hráči do základnej zostavy a vlastne odišiel by Messi, odišiel by Mbappé. Neymar podľa mňa ostane. Ja si aký myslím, že jo, že ako neodejdou všichni tři určite, no. Ten Neymar už... Ale aj tak je to akože fakt veľká prestavba. Obrovská. Plus ještě u Ugarte, Škriniar jsou taky hráči do základu, že jo? Lukas. To máš prostě třeba 5-6 hráčů základní sestavy, to je polovina na základní sestavy, to je hrozně moc. To je hrozně moc.
Ale treba povedať, že to bude určite podporené teda aj veľkým výpredajom, keďže odíde určite Keylor na vás, odídu nejakí tí ďalší brankári, ktorých tam majú. Diallo sa vrátil z hosťovania v Lipsku, určite bude predaný. Určite sa predá Kuržava, hovorí sa o možnom odchode Bernáta, ďalej to máme Paredesa, určite sa predá nejaký stredný záložník, či už to bude Soler, Ruiz, Renato Sanchez, Wijnaldum sa vrátil za AS Rím, že aj oni môžu odísť. I Verratti sa rieši, že pôjde preč. Verratti sa rieši, že by mohli ísť do Saudskej Arábie. Ďalej tu máme Draxlera, ktorý sa vrátil, Icardi už je here we go do Galatasaray, takže aj tých odchodov bude veľa, takže fakt to bude obrovský prílev aj odlev peňazí, no, zároveň. Uvidíme, ako to dopadne. Každopádne prechádzame na Real Madrid, tam si trošku tomu Mbappému zavítame, ale Real Madrid teda okrem toho, že už oficiálne predĺžil zmluvy s Modričom a Tonym Kroosom, už to bolo aj predstavené, tak kúpil za 20 miliónov hráča, o ktorom sme možno ešte pred pár mesiacmi niektorí ani nevedeli. Možno nejaký hráči Football Managera, im bol známy Arda Guler, alebo nejaký fakt ľudia, ktorí to sledujú do hĺbky, ale myslím, že taká všeobecná verejnosť Ardu Gulera nepoznala. Jako, ja som ho znal práve z toho manažera, no. Z manažera, no jasné. No jasný, jasné, akože z manažera som ho nevedel, no, ale inak taký samozrejme som nečakal. Akože poznáš to meno z manažera, ale dokým sa nejako nezačne riešiť, tak ako do roka na toho hráča aj zabudneš, chápeš? No jasný, a tak jako ja som vedel to, že som u neho ve svým týmu, že jo. Takže no, som samozrejme jako vedel, akože plus minus, co umí, ale v reálnom sekci si ho neriešil. Ne, vôbec. Až když ho vytáhl Fabrizio. No jasné. No a je to vlastne 18-ročný, poviem, ofenzívny záložník, desiatka, ktorá ale nemá problém zahrať na pravom krídle. Ja som si nejaké highlighty pozeral, mne príde, že to je taký no neúplne krídelník, ktorý tam bude robiť kolobežky, alebo no proste neštýl Mbappé, ktorý si to kopne a ide, nejaký rýchlostný typ. Skôr taký hráč, ktorý má rád loptu, proste taká desiatka na pravom krídle. Jo, ale jo, tak, technicky takový, vybavená. Určite je to za mňa takový nieco, neviem, takový trošku rýchlejší Bernardo. No, nieco na ten styl. Také niečo, akože proste netypický krídelník. Mm-hmm. Taký pojem tvorca hry na krídle. Jo. Také niečo. Jo, okrem, to dáva smysl. Okrem Realu Madrid ho chcel Inter Milano, Barcelona, nejaký kopu ďalších tímov a samotný Arda Guler vlastne povedal, že chce hrať za Real Madrid a že neodíde na hosťovanie, takže bude podľa teba Arda Guler tou posilou na pravé krídlo? Nemyslím si, že bude tou posilou, okay, ale určite bude jako posilou, jakože za mě dává naprostý smysl, že nechci odejít na hostování, protože tam prostě nikdo není na jeho post, tam je... No, nikdo není, je tam Rodrigo, hej. No, jasně, ale Rodrigo momentálně se počítá do útoku, že jo? Nebo aspoň momentálně já ano, do útoku. Momentálně ano. Takže napravo ti vlastně zůstává Brahim Diaz, Valverde, což Brahim Diaz prostě neproduktivní, Valverde není to jeho primární pozice, takže dává smysl, že ten Arda v tom Reálu chce zůstat. Neočekávám, že bude v základu, ale myslím si, že jako bude nastupovat. A bude tak, pak záležit jenom na jeho výdech. Lebo k tomu sa ideme práve dostať pomaličky. Pretože... Jako takhle, ja bych sa nedivil, kdyby dostával jako přednost před tím Brahimem spíš ten Arda. Samozřejmě, pokud by přišel Mbappé, tak už by to bylo jako náročným, že vpravo bude Rodrigo. Aha. A tam už by toho podle mě moc neodehrál a v ten moment by dávalo smysl hostování, protože tam by hrál v základu Rodrigo vpravo plus Valverde a ten Valverde by tam taky jako bude hrát dost. Aha. Takže to asi si myslím, že by bylo rozumnější hostování, pokud by přišel ten Mbappé, ale pokud jako už fakt nikdo nepřijde, což já doufám, abych vyhrál sásku, tak očekávám, že ten Arda by jako měl hrát, no. No, jakože určitě by mal dostať nejaké minútky, dostali sme nejaké ďalšie pomenovania Ardu Gulera, vyberte si, ktorý vám bude sedieť najlepšie. Turecký Messi, turecký Asensio, alebo turecký Suso, AC Milan Legend. Ty pičo, Suso je veľká vec. Myslím si, že všetky tieto, jak sa to povie,
pseudonymy asi sú na mieste. Turecký Januzaj, taktiež veľmi dobré. No a čo som tým chcel povedať? Ja som o tom robil video na svoj kanál a vlastne, keď sa tak človek zamyslí, tak zistíme, že Real Madrid v priebehu pár rokov vybudoval fakt minimálne talentovo nové Galacticos. A teraz počúvajte prečo. Tchouaméni 23 rokov, Bellingham 20, Fede Valverde 24, Kamavinga 20. Ideme ďalej, Brahima môžeme preskočiť, Guler 18, Vinicius 22, Rodrigo 22. Nezabúdajme, že stále je v hre Kylian Mbappé, Mbappé má 24. A ďalší rok príde jeden z najväčších talentov Brazílie, Endrick, ktorý má aktuálne, myslím, 16 alebo 17. Mm-hmm. Čo hovoríš na tento tým plný doslova super talentovaných hráčov? To nie sú také talenty, že odohrá v Anglicku 10 zápasov, dáme mu 11 a predávame ho za 40 miliónov. A toto sú fakt svetové talenty. Pozdáva sa ti toto, čo sa tam rysuje? Tak jako z pohledu toho, co je dobrý pro Real, tak pro ně je to samozřejmě skvělý, že jo. Nahrazují tu generaci Benzema, Kroos, Modrič, Casemiro a nahrazují to prostě talentovanýma mladýma hráčima. Za mě to je to nejlepší, co můžeš udělat, pokud ti to vyjde. A to nejsou talentovaní hráči, že to jsou prostě teraz velký hráči. No právě, ale víš, že právě, když... dostat. To oni je prostě začali nahrazovat, dejme tomu hráči jako Vini nebo Rodrigo, jenomže během toho vyhrávají Ligy mistrů. No. Takže víš, že oni vlastně dělají přestavbu a během toho vyhrávají Ligu mistrů, víš, to je jako prostě crazy, takže jako extrémně pozitivní shoutout prostě Ancelottimu je prostě jako král, samozřejmě některý hráči by mohl dávat víc, ale že i v té přestavbě prostě dokáže vyhrávat, je za mě úctyhodný. A já tak doplním, že už další rok teda na ofenzívnych pozíciách Realu Madrid môže byť na ľavej strane Vinicius, na hrote sa tam môže byť Mbappé s Endrickom a na pravej strane sa môže byť Rodrigo s Gulerom. Samozrejme ešte aj Brahim Diaz, aby sme na ňu nezabudli. No ani bych klidne zapomnel. To bol humor. Takže toto je reálne akože fakt scenár alebo zostáva Realu Madrid ďalšie roky. To fakt, keď si povieme, že koľko ľudí, alebo ako sa riešil Vinicius, ako sa riešil Rodrigo, a ako už teraz hrajú, Mbappé asi ani nemusíme hovoriť, že čo to no, je za hráča. A Guler teraz taktiež ho chcel celý svet. A do toho tá záloha v podobe Kamavingu, Tchouaméniho, Bellinghama a ešte tam máme niekoho, Valverdeho. Jako ten tým je brutální, to je až jako neuvěřitelný, jaká je tam kvalita. No. Proste každý skoro svetový talent, čo existuje na trhu, tak je v Reále Madrid. Ako samozrejme niektorých uchmatne Barcelona, niektorých uchmatne niekto iný, Chelsea, teraz ide týmto smerom, ale Chelsea kúpe skôr takých neznámejších hráčov, kdežto Real za 20-ročného talenta, napríklad teda Bellingham, vyhodí 100 miliónov. Alebo to už je skoro hotový hráč, aj keď má 20 rokov. No jasne, no. To je... Tak už teďka patrí k nejlepším na svete, takže ako... Už podle mě trošku... je hotový hráč, který se samozřejmě může zlepšit, ale už je podle mě teď hotovej. No. No, však dělal kapitána trošku... ty vole Dortmundu. No, to už je talent z trošku jiného levelu. No. To no je a... jak Mbappé prostě, mu je 24, ale pičušek Borec hraje o 12, ty vole. No, asi tak. Ligu mistrů. Úlet. Úlet. Jinak já jsem ještě tak dávno písal jeden článok pre takého pána alebo chlapa, akože v anglickom jazyku, že nejakých top, neviem koľko talentov z tej nejakej edície Ligy majstrov, to je fakt možno 8 rokov dozadu. No a vieš, ako napíšeš taký článok? Hej, tak proste otvoríš si nejaký futbol manažer alebo nejaké tie zoznamy tých hráčov, nejaké scoutingové listy som si vyhľadal, že koho vlastne tí scouti nejako hypujú a tak. Alebo som zostavu. A si predstav, že to fakt má tedy Mbappé možno 16 rokov, ja som ho tam drbol na práve krídlo. Vieš, že proste a máš tú sestavu niekde? Určite nájdem. Určite nájdem. To mne zajímalo. A i z jakého roku, když řekneš? No jasné. To mne zajímalo, co tam je za hráče, ktorý sa prosadil, ktorý ne. Kľudne, ale môžeš, Luky, pokračovať, takým ja to nájdem. Máme tu aj teda správu, že Ancelotti teda definitívne končí. Jo, jde do té Brazílie po sezóně, no. No, pojď do Brazílie. Čo na to vraví, že vlastně teraz
Ako podľa teba môže mať ten Ancelotti motiváciu? Či je to podľa teba správne, že vlastne už teraz vieme, že skončí? Či sa napríklad s týmto mústvom, ktoré sme už povedali, že už aj teraz je, akože, je tam kopec talentu, či nebolo lepšie teda toho Ancelottiho vyhodiť po sezóne, keď vieme, že už skončí? Nemyslím si, jakože otázka, koho oni jako chtějí, za mě jako proč by ho měli, víš, vyhazovat, když je s tím týmem takhle úspěšný, jakože právě i v té přestavbě vyhrál tu Ligu mistrů, že ho předtím, letos byli zase v semifinále, jasně v lize jako byli druhý, ale viděli jsme, jak pod ním se prostě zlepšil Vinny s Rodrigem, takže já osobně jako bych Ancelottiho taky ještě ten rok nechal, s tím, že třeba když si nejsou jistý nějakým kandidátem, který ho jako stopro chtějí, tak za mě dává smysl, aby Ancelotti pokračoval a zároveň je to i nějaká jako úcta k němu za to všechno, co pro Real odvedl a nemyslím si, že Ancelotti by byl jako, samozřejmě bude se to řešit, zvlášť pokud se Realu nebude dařit, tak to bude, no Ancelotti už je mu to jedno, už to neřeší a tak, takovýhle nesmysly. Ale on podle mě chce skončit na vrcholu, ideálně vyhrát Ligu mistrů a nebo aspoň titul a odejít jako vítěz, že jo, z Reálu. Určitě nemá v plánu končit, že bude druhej v lize a skončí v osmi finálech Paříž. Takže jsi s tím úplně jakože v pohodě, že prostě... Úplně. Vážně? Okay. Úplně tak, jakože on podle mě je jako ideální člověk pro trénování Reálu Madrid. Takže já, ale vím, že spoustu fanoušků jako by preferovalo určitě někoho jiného, že vím, že nedává tolik šance mladým, to mě u něj třeba taky vadilo. Ale myslím si, že teďka už ty hráči jsou tak kvalitní, že prostě víš, nemůžeš Bellinghamovi nedávat šanci prostě, to jako, ať chceš nebo ne, tak tak prostě to, toho tam prostě musíš dávat. A zároveň nemůžeme mu vzít to, víš, že prostě hráči jako Vinny, Rodrigo nebo Valverde pod ním šli brutálně nahoru. Že fakt jako z nich udělal top hráče, top fotbalisty. To určitě ano. Takže a zároveň fakt to jsou jako mladí kluci, tam nebyli žádný jako úplně superstar, že jo. Víš, jakože jasně, byl tam Kroos, Modrič, Benzema, ale to jsou prostě taky už je to jakoby stará garda, která samozřejmě furt hraje skvěle. Ale otázka, hráli by takhle skvěle i pod jako jiným manažerem? Otázka, že jo. Že, a nebo ty bys ho měnil, nebo jak bys to udělal ty? Já nevěřím tomu, že Ancelotti nějako dokáže posunout toto mužstvo. A já si vím představit s tímto talentem, který tam mají, aj hráča, alebo aj manažera, který by ten kádzer dokázal možná i po té taktické stránke rozvinout oveľa lepší. No to já souhlasím. To jsme viděli například v zápase proti City. Například. A jo, ale kámo, Guardiolu nemůžeš srovnávat s nikým. Já vím, ale no, boli tam zjavné věci, na které nezareagoval ani v druhém zápase, to jsme už rozoberali jo, právě v tom podcaste Realu Madrid. Takže já si tam vím představit někoho. Najnovšie ide v médiách, že by to mal být jeden z dvojice Raul alebo Xabi Alonso. Xabi Alonso po nějakom roku v Leverkusene mi to príde jako celkom úlet. To mě taky, no. A Raul ten trénuje jenom Bčko, ne? No, ale neprekvapilo by ma to. Ne, tak je to jako vyšlo jim to se Zidanem, proč to jako asi neskusit. Těžko to můžem kritizovat, no. Po tom, co jim to takhle vyšlo se Zidanem. Asi ano, no. Ako. Ale vravím, že já by som sa, akože, keby som rozhodoval, já tak nevím, či by som za to tým pokračoval. No, jako, ale koukej, co když oni chtějí třeba právě s tím Raulem nebo s tím Xabi Alonzem a chtějí prostě, ať mají ještě rok, víš, ať naberou ještě nějaké zkušenosti a víš, že Ancelotti je prostě jistota, že tam nebudou jako problémy v kabině nebo nic takového. No jasně, jakože on, určitě on je jistota a je všetko, ale fakt po tom zápase s tím City jsem byl taky trošku zklamaný z toho, co se tam predvědlo a tak. Já se z něho jako, já s tím že, souhlasím, na druhou stranu ty kádry jsou prostě na jiný úrovni. No a nechcem zase nějako hovorit, že Ancelotti nedokáže nějako zlepšovat talent tých hráčů, viděli jsme, co robil s Vinnym a tak dále, ale určitě by mohl teda viac na nich stávat, trošku lepšie to zmanéžovat na tom ihrisku. Nerobiť nejaké zjavné chyby, ktoré tam podľa mňa vidíme už aj my. A tak no. Takže ja som taký Ancelotti skeptik do ďalšej sezóny. Možno keď má dlhší kontrakt, tak idem do stávky, že ho vyhodia.
Mm-hmm. Ale tým, že vieme, že už teda 24 končí, tak to by musel byť fakt veľký prúser, aby ho vyhodili a dohrali sezonu s niekým iným. A no, takému prúseru neverím. Taky ne, taky ne. Takže to by fakt muselo. Já bych se na ní nedivil tomu, kde by... Jako takhle, podle mě, pokud přijde Mbappé, tak to bude mega úspěšná sezona. Samozřejmě jako bez něj bych se nedivil, že by to bylo neúspěšný. Jakože upřímně odejde ti Benzema, nahradíš ho Jozelem. To jako, kdo by to zvládl, kámo? Jaký trenér to je, jak Bayern, který mu odešel Lewandowski a místo něj hrál Čupo a potom Matis Tel, ty vole, který no, jako sotva rodil základku, že jo? Víš to, a tak jako... Len podotýkám, že kvůli veku ju sotva dodělal, někdy by byl až tak hloupý. No samozřejmě, jakože mladý jsem tím chtěl říct. Já tak mluvíš. Takže... Takže jo, jako, s tím bude mít velký problém, kámo, jakože no, jestli dokáže třeba vyhrát ligu bez útočníka, tak to bude ultra frér a za mě i třeba Barcelona bude jasný favorit, pokud no to Real určitě jako bude nepřivede. Jasný favorit. Určitě bude jasný favorit, když nepřijde Mbappé. No. Protože jim tam prostě bude chybět ten ofenzivní hráč. Jako. Ale otázka, že aký můžeme potom dávat prínos případnému úspěchu, jak přijde Mbappé do Realu Madrid, tak vlastně budeme to dávat Ancelottimu? Já si nemyslím. Tak ne, že to dává Ancelottimu, ale jako prostě není to samozřejmost, že jako budou úspěšní, že jo. Stejně jako v Paříži měli být úspěšní a nebyli, že jo. No, to určitě, no. Víš, jakože to není podle mě samozřejmost, že stejně jako Chelsea, která nakoupila raketu hráčů, nakonec byly 12. Jakože podle mě ti to nic jako, ne že nic nezaručuje, ale to, že jako nakoupíš a ten tým vypadá dobře na papíře, tak nemusí nutně znamenat, že prostě všechno vyhraješ. No. Prostě potřebuješ prostě toho dobrýho trenéra stejně. A já si právě myslím, že Ancelotti je prostě nejlepší trenér, pokud má top hráče. Pokud mu tam dáš fakt ty top jeden hráče. Jeden z nejlepších, no. Jeden z nejlepších, no, ale jakože je jeden z hodně úzkého výběru těch nejlepších. Mm. Který prostě ty, když mu tam narveš ty nejlepší hráče, tak on prostě... On ani nic moc tam nedělá, on prostě jim jenom dodá klid. Však právě proto mi to príde také, že vím si tam představit někoho lepšího, zvlášť keď se pozrieme na tu Premier League. Jako jo, ale na druhou stranu, když to přijde na třeba k Fergusonovi, tak ten taky jako nic nedělal takticky vůbec. Jakože víš, jakože za mě přijde, že on prostě, ty hráči jakoby byli mega spokojený, klidný, on věděl, jak si má mluvit, měl famózní man management, což má i Ancelotti. Ale jako takticky to nebyl jako žádný král, který by si řekl, tyva, tak ten nás takticky úplně tady, jakože, jako jeho největší taktická zbraň bylo to, že tam dal pár Chisunga místo Naneho. To znamená, jakože tam dal běhavýho hráče místo technického a to byl jako vrchol, že jo. A to mi přijde trochu devastující oči Fergusonovi. Ne, ale, no ale tak jasně. Ale nebyl to prostě taktický revolucionár. No stejně tak jako, ale není Ancelotti, že jo? Podle mě jsou právě mega podobní. Samozřejmě i u Ancelottiho je samozřejmě jako nadnesený. Jasně, že oba dva něco takticky dělali, ale taky je trochu nadnesený taky to, že tam přijde a řekne jim, no tak hrajte. Víš, jako samozřejmě, že s nima jako takticky něco řeší, ale není to úplně tak, že víš, když dejme tomu vidíme, co dělá třeba, nebo co dělá v Tottenhamu Pochettino, nebo co dělá Klopp, Guardiola, Ten Hag teďka, tak víš, že jsou takový, že mají jasný principy některý a u Ancelottiho mi přijde taky, já že bych má prostě... Taky, že aktuálně taky celkom revolucionár, alebo tak vidíme, že De Zerbi jako experimentuje, čo zkouša, Arteta, Guardiola a tak, no. No jasně, no. Ale zase Ferguson sa nejako vyvíjal a proste neostal pri tej svojej 4-4-2 mega úspešnej z roku 1995. Chápeš ma? No... No neostal. Ne, jo. Kostal? Tak jako kariéru končil tím, že tam byli furt dva útočníci, jako. Tam byla nejaký pokus s Kagawou, ktorý jako tam byl půl roku. No, ale hral takže... na levom krídle. No, a prostě tam hrál jako akorát s tím, že OK, Rooney hrál staženějšího útočníka, ale furt to byl útočník, jako. Hrál Rooney Van Persie, prostě dokonce tý doby, co tam byl, že jo. Tak ale boli jsme i 4-3-3 například. No 4-3-3 jsme tam byli jako jednu chvíli s Ronaldem, no. No. Ale, no jo, ale to byly, vole, jakože, to 4-3-3 se hrál třeba 2-3 roky. Pak odešel Ronaldo a zase zpátky byl 4-4-2. A to prakticky bylo celou dobu, co já si pamatuju Ferguson totálně jako 4-4-2, že OK, byly tam nějaký malý změny, že třeba se stáhly jako ten Rooney,
Nebo Welbeck, ale furt to Hargreaves prostě byli dva útočníci. Se stěhoval v té 4-3-3 do 4-4-2, ak se jasný, u té 4-3-3 jako jo, no, ale jako jediný kdy, tak tam byla trojka Tevez, Rooney, Ronaldo a on prostě potřeboval všechny tři dostat najednou na hřiště. No jasné. Tak v ten moment se hrálo 4-3-3, ale Tevez byl u nás jak dlouho, to bylo... Dva roky? No, dva roky to bylo, no. A to bylo jediný, kdy se hrál něco jiného než 4-4-2, ale za mě jako prostě, když jsem začal fanit United, tak se hrál 4-4-2 a když Ferguson odcházel, tak se hrál furt 4-4-2. Ale nebol také 4-4-2 z roku 1995, kámo. Echo, bylo to trochu jiný 4-4-2, ale furt to bylo. Já by som to už skôr škatrukoval do 4-4-2-3-1, ako takého... Jo, a desítku hrál Welbeck, ty vole, no. Takého... Fůj, tam byli dva útočníci, kámo, jakože to je prostě... Však boli, ale vieš, tým Rooneym to bolo také, že Rooney už v tom čase bol skôr desiatka, no. Protože, vole, nikomu neutekl. No, dobre, ty nemusíš rozberať Rooneyho, ale proste, ja neviem, ani, vieš, Beckham bol tiež nejaký tvorca, dajme tomu, na pravej strane, potom by tam takého hráča nemali, že typologicky to bolo fakt obmenené. No jasně, tak jako, vieš, ako Beckham nebol žiadny závodník, Beckham má pak Valenciu, vole. Čo? Tak jako, když máš Beckham a pak Valenciu, tak jasně, že nebudeš hrát stejně, tak jako to je přirozený, že jo? No, alebo Nalího, Ashley Younga a dalších. No. Vieš. Ale vlastně prostě to furt, jako za mě to bylo furt 4-4-2. Bylo to kámo, 4-4-2, to už. No, jako končili jsme s tím, že tam byl, vole, Percy s tím, vole, s Rooneym v útoku a když nehrál Rooney, tak hrál místo něj Welbeck. Welbeck jako není desítka, kámo, to mi nenamluvíš. Tak Welbeck ne, ale bylo to mají Kagawa. Kámo, důležitý zápas si ti nikdy nehrál. Hrál Rooney a když ne, tak hrál... Tak kámo, Kagawa hrál proti Realu Madrid první zápas. Hrál Welbeck, kámo, nebo hráli oba možná. Ne, kámo, Kagawa hrál 100% první zápas. No, ale Welbeck taky právě, Welbeck hrál taky s tím Realem. Jo, už on tam išel sám na toho, koho to šel, to tam chytal tedy Casillas? Já nevím, co tam chytal. Nevím, to už je dlouho, no. Ale mal tam jednu obrovskou šancu Welbeck, no a zazdil to. No. Ale kámo, 100% hrál Kagawa. Ne, jako určitě, ale hrál asi vlevo, víš, že hrál, ale že hrál Welbeck jako desítku nebo útočníka, no. Takže, no každopádně, jako nemají podle mě, určitě není jako Ferguson, ty pičo, jako extrémně takticky daleko oproti Ancelottimu, za mě jsou hodně, hodně podobný, jako. OK. Za mě, jako, to nevím, no to mi přijde, že je oproti Ancelottimu, že je nějak brutálně takticky jako dál, jo. Co, Ferguson? No. Ne, to se vám tak snažím nahovárat trošku. Jo, OK, dobrý. Ale určitě neskončil so 4-4-2. Jo. Tak bylo, tak no, tak třeba, jako... Za 4-2-3 jednotkou prostě. Jo, dobrý, ale furt, koukej, hráli jsme 4-4-2 a útok byl Rooney, Van Persie a potom, anebo Rooney, Welbeck, anebo Van Persie, Welbeck. Potom jsme to změnili na 4-2-3-1, ale furt byli ty dva ofenzivní hráči, Rooney, Van Persie, anebo Rooney, Welbeck. Takže OK, měli jiný pokyny, ale prostě furt tam kurva byli dva útočníci. No, byli dva, ale prostě Rooney byl desiatka už v tom čase. OK. A Welbeck byl co? Ale tak s Welbeckom jsme málo hrali kámo kombináciu Welbeck-Rooney. No, myslím spíš Welbeck, Van Persie. Lebo tam byl Van Persie, myslím spíš. No, Van Persie ten hrál každý zápas, takže to tam jako to bylo určitě, ale Welbeck tam s ním hrál dost, jakoby. No hrál, ale víš, tady to byl ještě mladý Welbeck. Tvořivej. Ještě taky, tvořivej. Tam napadal, behal, stěhoval se, bránil, menil pozície s Kagawom. Smalling, defenzivní pravý obranca. S Kagawom se měnil tak na lavice možná. Smalling, defenzivní pravý obranca, iba Evra tam válil. Jo. No, Smalling, to bylo velký taktický, tak tam narvat Smalling na pravýho beka. Takže jsme podle mě hrali skôr. Mega revolucionární. Jsme podle mě hrali skôr takovou 3-5-2. Kámo, my jsme hrali spíš, ty vole, to ani nevím. Kámo, však pravý back byl buď Smalling nebo Jones. Rafael ještě pár zápasů. No, a ten hrál hodně. Asi 20 tam odhrál Rafael. No na konci si myslím tu poslední sezonu, že už tolik nehrál, že hrál spíš. Hrál určitě Rafael. Hrál. Já se s tou sadím, že má Smalling víc odehraných zápasů než Rafael v poslední sezóně. Dobré. Tak jo, dáváme to do sázky, jo? Počkej, než to otevřeš. Ale zápasů? Či minut? Alebo definuj to. To pojďme dát asi zápasů, to se bude jednodušší spočítat.
Tak máme transfer, Mark, ale OK. Smolink má víc zápasu než Rafael poslední sezóna. Jak nájdem Rafaela? Ferguson. Ty vole, Rafael van de Vaart, tu je. Ty, tu je Rafael v Botafogu drtí, 30, on má iba 33 rokov. Ty pič, on bol hrozný král, ja ho miloval, kámo. No. Kopni. Do Lyonu šel. Inak je to, je to sezóna... 12-13. Tak najdi Rafa a najdu toho Smolinga. No, tak to som určite vyhral. Jo? Mm. Ja si to dobre pamätám. Sezóna 12-13 odohral v Premier League 28 zápasov. To nemá Smolinga určite, kámo. To je dosť, kurva. Tam bolo 5 stopérov vtedy. Evans, Smalling, Jones, Vidic, Ferdinand. Určite nemá Smalling. 20, viac ako 28 v Premier League, kámo, nemá. Prejme tak 15. Píšte si, kurva, nejaké reklamy. Cením, že sme od Ancelottiho prešli k dvojci. Ferguson versus Rafael. Já víc asi hraješ, kurva, já to tady vidím jenom minuty, ale... Tak můžem to já pozrieť, jako na minuty má Rafael 2316. No, tak to má míň určitě, no. On hrál až tu další sezonu. On hrál až 13-14 víc. Tady má... Já to potřebuji na notebooku, takže budem rychlejší, jako ty určitě. No, já to tam, mě tam skočí prostě reklamy, takže já to jako nevidím, ale má tam vodosmín, kurva. Smalling, 12, 13, 15 zápasov v Premier League. Woohoo! Piči. Kámo, to bola easy stávka pre mňa. Ty vole, ja som si fakt myslel, že má... Kámo, ja si tú sezónu extrémne pamätám, lebo to bola taká pre mňa zlomová sezóna, že fakt som sledoval úplne všetko o tom klube. Že úplne všetko. Ja aj tú sezónu, keď si... Ja som si ešte pozeral po sezóne highlighty tých gólov, kámo. Presne pamätám, aký kto dal gól. Ale asi v tú dobu som bol taký takhle přemotivovaný, no. Kámo, všetko si pamätám. Všetko, tie góly. Prvý gól Van Persieho si pamätám. Proste debut Van Persieho. Ale počkej, čom, víš, jaký byl poslední derby Fergusona s Liverpoolem? Víš, jak skončilo, kdo dával góly? Áno, viem. Počkej, posledné derby Fergusona, to je 2012-2013. No, je to ta stejná sezóna, no. Jo. V lednu to bylo. A nekoukej. Nepozerám. Ja viem, že to skončilo 2-1 pre nás. Mhm. Určite áno. A na tie góly si musím spomenúť. Jeden gól tam bol, myslím, ak to je teraz táto sezóna, ako už, už idem, tak tam bol jeden gól po faule na Valenciu, penalta. No, a kdo ho dal? Kto mohol tedy kopať penaltu, ty vole. Buď Van Persie, alebo Rooney. Nikto iný. OK, tak góly dal. Myslím, že to bol Rafael z pravej strany obaľovačka. A Van Persie. Že Rafael dal góla, jo? Rafael a Van Persie. Van Persie to byl, ale a ten druhej byl buď Evra nebo Vidic. Já nevím, kdo z nich to dal, vím, že to bylo ze standardky a na stadionu se to přepsalo... Aha, to byla taká ta hlavička a hlavička. Jo, jo, na stadionu se to přepsalo jinému, jednomu a druhej ho pak dal, že nevím, kdo druhý. A za Liverpool dával Starič, no. Já si to pamatuju, že jsem tam byl, že jo, na tom zápase. No já vím, že jsi na tom zápase byl, ale určitě dával aj Rafael nějaký gol, takovou obalovačku, ale to už bylo, to možná byla se na 2-14. No, ale no, ten zápas to určitě nebyl, no, protože tam dával buď Evra nebo Vidic, já nevím, komu se to nakonec připsalo. No, já přesně vím, který gol myslíš. Oni tam jeden hlavičkoval do druhého, no, a těšili se oba. Jo. No, takže tak. No, každopádně vyhrál si tu sázku teda. Yes. Mám tam už napsáno Vlkovin. A co tam máme další téma? Jsme si trošku zasekli. My jsme zasekli trošku. Píči, vole, to jsme zase nezvládli vůbec, ty vole. No, oficiální gól byl připísaný Vidicovi, on to uzatváram. A všetkých potěším, že jdeme opět na Manchester United. Ale dlouho jsme United nemali. Jako jo, to je pravda, no. Lebo jsme naschvál začali dávat témy United do hero časti.
Lebo tam no a hlavne písal, tam nic že... moc nebylo, protože tam nic neděje, že jo? No a kvôli tomu aj, že vlastne veľa ľudí nám písalo, že modrejší majú United. Tak sme sa teraz trošku vyšantili. No ale ideme od roku 2013, história, opäť sme tu vyťahovali blbosti. Ideme do súčasnosti. De Gea končí v Manchester United po nejakých 13 rokoch. Je to vlastne, opäť vyťahnem éru Fergusona, posledný hráč z tejto éry, ktorý si ešte pamätal, Sira Alexa, ktorý mu vlastne doprial nejaký debut. Dosť ho aj podržal, pretože De Gea vôbec vlastne nezvládal prvé roky v Manchesteri, bol strašne chudý, bál sa tých súbojov. Doteraz si pamätám, ako tam lietali tie centre a De Gea tam skákal poplašený, vždycky ho Andy Carroll preválcoval, lebo každý vysoký útočník. De Gea sa vlastne brutálne vypracoval a vlastne za posledných 13 rokov, ak to tak zglobalizujeme, bol suverénne našim najlepším hráčom. Držal nás... To určite. Ako? To určite. No, držal nás neskutočným spôsobom. Má tam asi také dve sezóny, fakt, že zlé. No, asi myslím, že tři byly, že tam toho bylo víc, ale jako jinak souhlasím, drtivou většinu měl skvělou. Ale vysloveně také, že zlé pro mě byla jedna alebo dve. Potom také byly priemerné, ale byly aj vynikajúce a De Gea vlastně čtyřikrát se stal nejlepším hráčem klubu. To je neuvěřitelné, že to byl brankár. Takže získal nějakých 8 trofejí, ak sa nemýlim, má tam tu nejvýznamnější, to je ten titul z Premier League 2012-2013, potom tam má ty Carabao Cupy, Európsku ligu a tak ďalej, ale už nič významnejšie. Luky, tvoja reakcia, keď to bolo vlastne oznámené, že De Gea končí, ako si to bral, pretože toto je hráč, vlastne dá sa povedať, na ktorom sme tak fanúšikovsky už tak vyrástli, dá sa povedať, že no jednoznačne, sa s nami to... ťahal fakt tých, vlastne celú kariéru, odkedy vyslovene, že fandím United, už som prežil s De Geom. Od jeho no, príchodu jestli, až taky, po koniec. No. Tak to já jako dávno už, jako to já i některých jako spoustu hráčů před ním, že jo. No jasné, ale tak teda se vám je 13 rokov, tak takého hráče jsme tu ještě asi nekončili, že končí v United taký hráč, kterého by si tak pamätali v United. Tu fakt můžeš klidně zhodnotit jeho celou sezónu, víš. Jeho celou kariéru, že nie je to také, že zažil si někoho 2 roky, nebo 3 roky, 4 roky a ty zvyšné sony nevieš, ako hral a tu fakt vieme zosumarizovať celú jeho kariéru. Jo, že ako jo souhlasím. Hele, takhle, co se týče toho konce, tak já jsem samozřejmě rád, že skončil, nebo ne samozřejmě, ale jsem rád, že skončil, ne kvůli tomu, že bych ho neměl rád, nebo že mi vadil, jako De Gea mám rád, je to super, super týpek, výborný brankář, ale do fotbalu, který chceme hrát, asi takhle, kdyby náš trenér nebyl ten Hák, tak chci, aby De Gea prodloužil. Ale vzhledem k tomu, že máme ten Haga, chceme hrát moderním stylem a potřebujeme od golmana hru nohama, tak prostě Guardiola, De Gea musel prostě skončit. Tam podle mě ani nebyla moc možnost. Tam jediná možnost, kdyby neskončil, tak by asi byla taková, že by jsme prostě všechny prachy dali za Kane a už by nám nic nezbylo na golmana. Tak on by ještě rok zůstal. Ale to podle mě byla jako jediná možnost, jak by De Gea mohl ještě u nás jako zůstat, ale jinak jsem vlastně i potom, jak se začal řešit ten Onana, tak já už jsem to bral jako hotovou věc, už nějakých 10-14 dní už to beru jako hotovou věc, že De Gea jako skončí, když to oznámil až teď oficiálně. Ale jak se začal řešit ten Onana, tak mě bylo jasný, že on nebude chtít dělat dvojku, že jo. A zároveň na dvojku by byl extrémně drahý, on by byl drahý jako i na jedničku, a na tu dvojku by to byl úplně přepal. No. Takže za mě to dává smysl. Samozřejmě trošku škoda, že jsme se s ním nemohli rozloučit v posledním ligovém zápase. Na druhou stranu prostě ta situace byla taková, že se reálně nevědělo, jestli tady bude další rok nebo ne. Založilo to všechno od budžetu a zároveň od jednání s novýma hráčema. No. A vzhledem k tomu, že Kane nevyšel, tak prostě se šlo po dvojici Mount Onana. No. Takže za mě to dává úplný smysl, chápu to, maximálně to podporuju. A těším se na Onanu, no, ještě samozřejmě není ofiko, čeká se na něj, ale... No je už ofiko. Už je ofiko? Nie je ofiko, ale tam už se len čeká na oficiálne zaslanie ponuky, už je to vyjednané. Jo, ale tak víš, jak to je s těma přestupama, víš, že často taky to vypadalo, že ten Arda půjde do Barcy a nakonec skončil v Reálu, víš, že furt se může stát, že do toho vstoupí Chelsea, víš, stavíme a se? To nevsadím, protože tady podle mě 95%, 99. Ale 99 možná i no, ale furt se jako ještě může jako něco stát. Za mě, dokud není here we go, tak je to no.
Tak Here We Go už za chvíľočku bude, už sme vlastne tú jednu správu pred Here We Go. Mm-hmm. Len tak uzavriem ešte tú kapitolku o Decheovi, tak za Červených Diablov odchytal 545 zápasov, inkasoval 590 gólov a udržal si 190 krát čisté konto. Takže to sú nejaké čísla Davida Decheu. Ja musím povedať jednu vec, alebo skonštatovať, že môj vzťah s Decheom, ja som ho samozrejme mal rád už aj teraz, nepoviem, že nie. A vlastne zostavu bez neho som si málo kedy vedel predstaviť počas celého účinkovania, čo mal vlastne v Manchesteru. United, vždy to bolo také, že Decha jasne v ráne. Však 545 zápasov United odchytať, tak to je podľa mňa celkom veľká vec a určite môže byť na seba hrdý. Aj keď to bolo v takomto negatívnom období. Ale o mňa si ten vzťah trošku vtedy tak povedať, akože zničil práve tým odchodom do Realu Madrid. To bol práve nejaký rok 2014, 2015, to som bol ešte taký menší premotivovaný a to som si bral hrozne osobne. Že vlastne chcel odísť, takže toto som moc nedával, no, ale... To bola ešte doba, kedy sa používal fax. No práve, to bola doba, kedy sa používal fax. A ten sa záhadne pokazil. Škoda. Posielame pozdraví Edovi Budvardovi. Na druhej strane sme mali Keylora Navasa. Mm-hmm. Nezlý gólman. To mne by to vôbec nevadilo. No, vtedy mi to vadilo. No ja s tým, že sme toho Navasa tolik neoceňovali. No. No. A moc k nám taktiež on nechcel ísť. Mm. Tam plakal niekde na letisku chudák. Ten musel byť najšťastnejší, keď sa ten fax pokazil. No to je ono. Takže... Toľko k Decheovi, samozrejme Onana. Už sme sa k nemu nejako vyjadrovali častejšie, aby sme ho hrozne teda chceli. United teda dúfa, alebo chce, aby sa Onana už zúčastnil tej pre-season tour v USA. To by mal teda stihnúť. Takže toľko brankársky post v Manchester United. Ešte doplním, že Fabrizio nám hodil správu, že riešime údajne aj brankársku dvojku. Ňou by sa mohol stať japonský brankár Zion Suzuki z Urawa Reds. Samozrejme, nevieme, o koho ide, o čo sa jedná, ale Fabrizio to zdieľal. Ako? Nejaký motorkář. Yes. Ja som sa povedal, že markyťák. Trošku posilný ten japonský trh musíme potom Kagawovi, ktorý nám moc nevyšiel. Presne. Takže nejaká brankárska dvojka sa rieši tiež, ale možno zaujímavejšie to bude, že koho vlastne rieši Inter, pretože ona odchádza už po roku. Tých hráčov, ktorí odišli po roku v Interi celkom dosť. Ona určite vyčnieva. No a tam má ísť má prísť Sommer za 6 miliónov, má ísť o rovnakú čiastku, za akú prišiel do Bayernu Mníchov na toho pol roka. Zapata dieru za Neuerom. No a druhým brankárom má byť Trubin Anatoli z Šachtaru Donetsk, ten má nejakých 21 rokov. Nepoznám úprimne, ale už teraz má hodnotu 22 miliónov na transfermarkte. Celkom dosť. Idú na neho pozitívne reporty. Čiže rovno brankárska dvojica, keďže aj Handanovič odchádza z Interu. Čo hovoríš na Trubina? Zrejme nejako špeciálne nepoznáme, ale čo hovoríš na Sommera? No ja sa klidne vyjádřím k oběma, pretože mne dáva smysl, nebo takhle, přijde mi to práve chytrý, nevzít jenom toho Trubina a spolíhat se na to, že je to mladý golman a bude všechno v pohodě, ale že jdou touhle dvojicí, že prostě vemou toho mladého Trubina a zároveň berou už zkušenýho Sommera, takže za mě jako ideální cesta, jak to můžou udělat. Víš, že první sezonu může být jednička Sommer, on může být dvojka, ale chytat pravidelně a druhou sezonu se můžou otočit, že bude jednička ten mladý golman, teďka mi vypadlo to jméno... Trubin. A bude mu krejt záda právě Sommer s tím, že ale pořád bude aktivně chytat. Ale víš, si myslím, že mu to dá i trochu takhle času tomu mladým golmanovi, nebude tolik pod tlakem. Takže mi to dává mega smysl jít takhle touhle dvojicí. A za mě jako rozumný řešení, samozřejmě toho Trubina jako neznám, takže tam těžko jako hodnotit, pozitivní recenze šly na Mudrika taky jako extrémní, to vypadalo, že vyhraje zlatý míč za půl roku. Takže uvidíme, jsem samozřejmě trošku po tom Mudrikovi jsem taky trochu skeptický k tomu, ale uvidíme, no.
A ešte doplním teda tie náhrady, keďže teda odíde brankár aj Bayernu Mníchov a Neuer sa stále zotavuje z toho zranenia, tak vlastne náhradou za Zomera alebo Neuera by mal byť brankár Valencie, ktorý sa celkom v pozitívnom nejakom slova zmysle predstavil teraz na Euro 21. Je to gólman Valencie, Mamardašvili, Gruzínec, takže on by mohol byť vlastne náhradou za Zomera a možno aj na úvod sezóny náhradou za Neuera. Uvidíme, kedy sa teda Manu Neuer definitívne vráti. No a keďže sme teda už pri brankároch, tak ešte treba spomenúť takú smutnú správu. Vlastne Edwin van der Sar, dá sa povedať, že bojuje o život. Alebo, dá sa povedať, že bojuje o život, možno takto povedať, dostal krvácanie do mozgu. A aktuálne teda na jednotke intenzívnej starostlivosti. Má byť teda v stabilizovanom stave, ale čakáme na nejaké bližšie správy, že ako veľmi ho to zasiahlo, či tam niečo nebude mať poškodené, nejaké motorika, rečové veci a podobne. Hmm. Čiže taká smutná správa aj vlastne z tábora, či už Ajaxu alebo Manchester United, z ktorých si pamätáme Edwina asi najviac. Takže, takže tam, jo, to je samozrejme tohle vždycky jako smutný. No. Edwin je pro mňa pořád jako nejlepší golman. To som sa chcel práve opýtať. To bola tá otázka. Pro mňa je to pořád Van der Sar. Jakože... Ale v histórii United až Van der Sara? Ja som nezažil Schmeichla, takže ho dávať nechce. No tak to som ani ja nezažil, ale keby robíš tú najlepšiu zostavu, tak musíš vychádzať nejakú z histórie. A ja osobne by som dal teda Schmeichla pred Edwina. Asi ako zaslúžil bys to Schmeichl, jo, to souhlasím. To souhlasím, ale ja jak som ho nezažil, tak tolik ho... No ako jasné, že si ho nezažil, ale tak proste... Je tam tá história, že vieme, aký jo, asi bol. Jo, takhle, to souhlasím Schmeichel, ale z těch, co já jsem zažil, tak byl De Gea a Van der Sar. No jasné. Takže kdybych dělal jako svoji sestavu, že ne, jo, že tak Edwin pre De Gea určitě. Jo, za mě určitě, i když De Gea jako byl tady delší dobu, hodně, měl vlastně... Možno aj větší počet byl, lepších sezon. Jo, byl výraznější postavou určitě. Ale prostě rozdíl byl v tom, že Edwin byl v tom týmu, který fungoval, no. No, s Edwinem jsme fakt boli... Ty hrávali jsme trofé, vyhrávali jsme... Trikrát v finále Ligy majstrov, ak se nemýlím. Mm. Jo. Alebo minimálně teda dvakrát. Nevím, či kedy Edwin končil, či to bol 2-11 alebo 2-12, ale minimálně teda dvakrát vo finále jsme s ním boli. A prostě povyhrávali se tituly a fakt nás držal nad vodou, to bylo neuveriteľné. Jo, jo, Edwin byl famózní, to a myslím si, že ještě dával Messi Edwinovi gól aj 2-11. Dával, no. Čiže vlastne trikrát v finále Ligy majstrov sme s ním uhrali, raz sme to vyhrali, plus tituly v Premier League, neuveriteľný gólman. A to prišiel iba tak v úvodzovkách random z Fulhamu. Úplne random, no to bolo masakr. Úplne random, dá sa povedať, hej. Ako Dechia, Ferguson ho chcel obeda skôr, ale prišiel až takto na koniec kariéry a zanechal veľmi výraznú stopu. No a ideme na tú poslednú správu United a presunieme sa našu obľúbenú časť. Budeme mať vlastne Saudi podcast, vlastne podcast v podcaste. Robí niekto Saudi podcast? Nikto. No a ide vlastne, chcel som do podcastu zohnať niekoho, kto žije v Saudskej Arábii. OK. A nikoho som nenašiel zatiaľ. Ak niekoho poznáte, pošlite mi prosím vás kontakt. Mm-hmm. Ja mám iba kamarátku Poľku. Chce naučiť česky. Asi nie. Anglicky spíkuje dobre. Každopádne, Harry Maguire už 3 týždne trénuje, 3-krát denne s osobným trénerom. Tým osobným trénerom je teda Ricardo Carvalho, veľmi známy pojem. Anglický stoper sa nezdáva a chce zabojovať o svoje miesto. Bez tých omáčok 3-krát denne a tak ďalej. Tak čo vravíš na to, že vlastne sa nevzdáva a vlastne, že možno nechce odísť? Dáva ti to zmysel? Lebo jeden čas išli práve správy o tom, že chce byť súčasťou toho týmu na Eure a v United zrejme šancu nedostane. Tak výraz. Ale za Southgate mu verí, tak vieme, že on si tam ťuká niekde v tom v tej kancelárii niečo a vždycky ho tam postaví. Hele, jako asi takhle, nám nezbydou prachy na stopera, takže asi whatever, asi aj zůstane. Vyrieši že... sa údajne Disasi? Údajne, no. To je... No ja viem, ale to jak si tam psali do té skupiny, že to se vytáhle random, aby měl to sledovanost. Je to možné, no, ale už ho vytiahol viackrát, takže možno niečo konkrétne. Neviem, ja, takhle, samozrejme, pokud by byla možnosť přitáhnout nejakýho stopera a zbaviť sa McVara, jak by to bol skvělý. Mm-hmm.
Na druhou stranu, já nevěřím tomu, že na to zbydou peníze a já chci hlavně útočníka, takže asi kdyby měl ještě jednu sezonu zůstat jako pátý stoper, tak v pohodě. Za mě stoper číslo 3 je Lindelof, stoper číslo 4 je Shaw a pokud by měl být Maguire pátý, tak asi why not. Druhý samozřejmě, že ho nechci v týmu. No, jako samozřejmě, že ho nechci v týmu, ale pokud jako on nechce odejít. A podle mě ho ani nikdo nějak úplně extra jako nechce, že ho budou chtít týmy prostě z druhé poloviny tabulky a tam si myslím, že se mu zase nebude chtít. No. A plat bude obrovský problém, že jo. Já si myslím, že já se spolíhám hrozně na West Ham, nevím proč. West Ham je taky jediný tým, kde by on mohl jít, protože on do těch moderních jako nemůže jít, víš, on nemůže jít do, nevím, Brighton, Newcastle, tam nemá ani na Brentford. Jako... No, Brentford určitě ne, že jo, tím stylem, co oni hrajou. Takže to je, a hlavně z jejich jako managementem, co se týče jako platu, tak to je úplně nereálný, že jo, jako Brentford, to je úplně... Tam jako West Ham je podle mě fakt jediná jako reálná možnost, no. Souhlasím. Nějaké evropské poháre mají tento rok. Dokážu no. Zaplatit. Hrajou low block. Právě, a tohle je asi hlavní, to, že hrajou ten low block právě, no. Protože tam si myslím, že Maguire by reálně mohl být dobrý. Mohl, určitě ano. Určitě ano. Kde to je... Ale v těch týmech, co chtějí hrát moderně, tak to je úplně ztracený, že jo, to on prostě nestíhá, no. Na míči je pomalej, to nehrál by nikde, jako v top 10 by nehrál nikde. Souhlasím. Bez šance. A zase neverím, že Maguire s tou jeho anglickou hlavou půjde někde do nějaké jiné krajiny, jako do Anglicka. Ne, by se mu tam vysmáli úplně, by na něj koukali, co dělá. Takže... Toľko vlastne časť o Manchester United. Ideme teda na tretiu tému a to je vlastne Saudi podcast. Tentokrát tu máme iba nejaké 3-4 správy od Saudov. Máme tu samozrejme Stevena Gerrarda, ale o tom neskôr. Čerstvá správa, aspoň minimálne pre nás, pre vás už má nejaký deň. Al Hilal, to je ten klub, kde hrá Ruben Neves, ten s modrým logom, a ktorý chcel vysoliť za Messiho miliardu. My sme už experti, kámo, na saudský futbal, už tak to vysvetlíme. Přesne, ale Hilal už víme. Ale Hilal už vieme. Proste modré logo Ruben Neves a miliarda pre Messiho. Ponúkli ponuku, alebo dali ponuku za Milinkoviča Saviča, to je ten klub, to je ten hráč, ktorý sa každý rok spája s odchodom, no jak Snyder v podstate. A nikdy vlastne Lazio neopustil, tak teraz prišla ponuka 40 miliónov do Lazia. A Saudi ponúkajú Savičovi trojročný kontrakt. Všetko má údajne stať na hráčovi, ktorý sa ešte nerozhodol. Toto je správa od Fabrizia Gisatého 7. Tam je dôležitá informácia, že mu za rok končí kontrakt. Proto tak malá částka. Ale to sa nikto nenájde v Európe, ktorý by za neho zavlekl 40 miliónov. Divím sa tomu, no. Je to hodne podobná situácia ako s Brozem. Nechápu to. Upřímne to vôbec nechápu, no. Ja som hotový. To je jeden z ďalších hráčov, ktorého bude extrémna škoda. Či aj keby len ostal v tej talianskej lige a posunul sa trošku vyššie, tak bolo by to také, že bylo by som OK, keby nechcel pustiť Taliansko. A hlavne Lazio skončilo snad, byli druhý, tretí, ne? Tretí myslím. No. To je jedno, ale vieš, inak znie AC Milano, alebo Inter, alebo Juventus, ako Lazio. Aj keď sú tie týmy možno, alebo niektoré týmy boli na tom horšie. No jasne, no. Ale Saudi. Ale ono to také tak vyplýva z toho, že proste tí hráči sú podľa mňa, alebo bol podľa mňa Savič dosť akože nedoplatený, dá sa povedať. No a tak teraz si ide zarobiť. Jo, že kolik on sa tam mohol vydávať? 4-5 miliónů eur ročne? No. Možná ani ne. Ani nie. Saudi mu dajú 15, tak ani neváha. A tomu daj mnohem víc, kámo, určite. Jakože já si myslím, že on bude dostávat jako více k Brozo, ne přece? Myslíš? Protože tak 15 ročně dostane. Kámo, tak Brozo měl 33, vole. To nemůže mít polovinu Brozoviče, je lepší, ty vole. Myslíš, že dostane viacej? Jako minimálně si myslím, že se to bude hodně blížit Brozovi, že to určitě bude nad 20, jako určitě, jako. Jako kdyby dostal míň jak 20 na rok, tak by to byl pro mě velký šok. Že by to vzal. Pro něj to nebyl šok, že to vzal.
No pro mě jo, protože jako vzhledem tomu, co dostal Brozo, tak si myslím, že by si měl vyjednat jako podobný podmínky. Navíc on je i v ideálním jako věku všechno, že jo, vlastně pro něj hraješ. Jak je mu je 28, je úplně teďka v topu, že jo. No je, no. Jako prostě, kámo, to, tohle jsou prachy, který by dostal i v Premier League. Jako podle mě, jako 20 milionů v Premier League? No ne, ale jsi říkal, vole, 15. Kámo, ani 15 by mě dostal. Kámo, 15 je 300 tisíc. A ok, 300 je možná píčovina. Jako... Kámo, dostal by tak 150 maximálně v Premier League. Ale ne, 2 kilča by dostal, kámo, zase, to je jako zase... Kámo, tak jako, že... 200 je na hraně. Kámo, vole, 150 mají v Premier League, vole, hráči, co nehrajou vůbec, jo? O, to až tak ne, kámo. Jako, nebo dejme tomu v těch, myslím, víš, že top 3 kluby prostě, nebo top, těch top 5, jakože... No tak od 5 do 7 se to možno hýbe, no. No. Taky 100 tisíc je základ. No, 100 tisíc má úplně každý a to tam ani nehraje vůbec. Však ale 200 i prostě je už Jones, na hraně kámo, co má... 200 ale jo, ale je už na hraně pre nového hráča. Ani ne, to jo, ale... Ani kámo 200. Nějaký 150, no. 180 verím, že by dostal. Jo, to a teraz, jo, keď to dostane kámo dvakrát viac, možno no dvakrát viac teda podľa mňa minimálne. No, jako, prostě ale já si, jako jo, ale já si stejně myslím, že jako dostane více jak 20 teda. No, je to možné samozřejmě, já jsem to tak šplechol, ale podle mě aj 15 by zobral. Jako víš, když se tady dole, ještě trošku, když se posunu, tak dole se řeší, že Morata má dostat 40 ročně. No. Na 3 roky a odmítl to. A kámo, jestli jako Morata má mít 40 ročně, tak mi přece neříkej, že daj Milinkovičovi míň jak 20. To je... No asi nie, ale... Zase to nemusí být aj na úrovni Broza. Podľa mňa. Protože tam Brozo jako nemusí... má také trošku iné meno a prichádza z Interu alebo niečo. No. Môj názor. Ale za mňa je Milinkovič ako lepší fotbalista. No. Asi áno. Alebo na stejnej úrovni. No, nebo tak při nejhorším na stejný úrovni. Ale zároveň pro ní hraje i to, že víš, věk pro ní hraje i víš, že no, o dva roky mladší nebo o tři. Máme tu renovšiu správu, 20 miliónov na sezónu z Denda poslal. Sergej Milinkovič-Savič je pripravený podpísať s Al Hilal za 40 miliónov. Kontrakt do roku 2025 a plat 20 miliónov. No. To je tých 400 tisíc týždeň. Jo. Ale ty vole, Ranec krátkej kontrakt, co na to, že mu je 28. Tak chce zarobit, se ještě může vrátit někde. A nebo jim to schválně dělají, že nechtějí dávat dlouhý kontrakty, no. No jasné, že možná aby ty hráči nevěděli, že jako ten projekt bude pokračovat. No jedna věc a druhá je i, aby ty hráči se neuspokojili, že ty moc mu teďka na 5 let a nemusím nic dělat. No, to je druhá věc. A oni vlastně mu ho můžou prodloužit, že stejně ví, že mu nikdo víc nedá. Každopádně aj tak si zarobí tak 4x viacej, jako malo teraz. No jasně, to možná víc určitě ještě. No, to no. Minimálně 5x víc. Ak to ešte oslobodíme od daní, tak ešte viac. Tak presne tak. Takže to sú brutálne ponuky v tomto smere. Riešil sa aj Paul Pogba, ten sa samozrejme odfotil na Instagram s fotkou, ako už je v Saudskej Arabii. Tam aj reálne bol, alebo je stále. Spája sa s tým, ale asi to nie je založené na nejakej pravde, aspoň zatiaľ teda. Nič sa nerieši, ale záujem v Saudskej Arabii tam určite je. No jasně, Pogba by byl pro ně absolutně geniální, že jo, to je jako, dostal by tam raketu jako prase. Ty byť v pozici Juventusu? Nebo nepozerajme na to skrz Pogbojeho peniaze, ale pozerajme na to skrz klub. Záleží, kolik by za ní dostali, no. Koľko by si ty osobně dal v tejto situácii za Pogbu? Ja určitě menej jako za Saviča. Vlastne ani neviem, no. Ako možno keby som Saugy takto prestrelil, lebo je mi to jedno, dá sa povedať. Ale keby si európsky klub a povieš si, že chceš Pogbu, koľko by si za neho vysolil? Tak po tom roce bys po ňom proste nešiel vôbec hlavne. No ok, ale berme ten scenár, že koľko má pre teba hodnotu, no tak to poviem. Kámo, podľa mňa nemá viac ako 25. A tak to zase jo, kámo, zase jako myslím si, že těch 30 jako OK, 35 a 30 jako zase stát musí, protože... A to je otázka, prostě on je hrozně složitý, když rok nehrál a byl rok zraněný, celou sezonu, on nehrál prostě vůbec. No. Takže ale to je prostě složitý, že nevíš... Ale opakovaně, jakože... Právě, no. Takže jako nevíš vlastně, jak na tom je, no.
Ne, já bych ho prostě momentálně vůbec nekoupil vzhledem k těm zraněním, no. No dobře, tak jako má hodnotu, tak nekupuj ho, ale jako má hodnotu. Jo, 35. No, tak to bylo jednoduché. Takže to je Pogba a Saudi, no a máme tu nějakou další zprávu, kterou jsme nerozobrali. De Gea, vlastně, že chcel ostať v United a teda jsou na rade ale Saudi, kteří o něho mají záujem. Bude toto pro teba jeho nejbližší destinácia? Jo, no to jsem skoro přesvědčený, jako... V Evropě asi to... nikto, ne? No, taky nemyslím si. Ne, není ani moc prostor, samozřejmě on jako je pořád výborný golman, věřím tomu, že třeba pro Atletico by byl skvělý, ale prostě mají oblaka, na co by ho měnili. Takže tam jako jediný, co mě napadalo, tak byl ten Inter, kde by to dávalo smysl, ale tam evidentně asi chtějí golmana, který umí hrát nohama, takže proto De Gea nic. Mm. Zdravíme Saudi, no. No, Saudi bude dávat největší smysl, jako golman je to skvělý, bude tam pořád prostě top a reálně tam může dalších 5 let chytat, že úplně v pohodě. Jo no, stále má De Gea iba 32 rokov. No. Takže času a času. No a máme tu správu ďalšiu, Ronaldo má nového manažéra, to stačí tak prečítať. Stal sa ním Luis Castro, ktorý naposledy teda trénoval Botafogo, takže Roncek má nového headcoucha. Ďalšia správa sa týka Alvara Moratu, ten ešte niekedy 15.6. odmietol vlastne ponuku od Saudov, ktorá bola v hodnote, ako už Luky pred chvíľou povedal, 40 miliónov na rok. Kontrakt má byť na 3 sezóny, to vlastne Morata odmietol. Celkom najnovšie... 120 miliónov eur. No. Dosť, nie? No je to masakre, ako. je to úlet. Kopra má veľmi dobrá zmluva pre neho. Ja si divím, že to odmietol. No, každopádne to odmietol, medzi tým sa to vlastne do boja nejako snažil, alebo sa už aj dostal, alebo dostalo AC Milano, ktoré aktuálne podľa slov Fabrícia teda vedie ten závod. S tým ale, že do Saudskej Arábie prišiel Steven Gerrard, ktorý trénuje Al Etifak. A najnovšie oni teraz tlačia na Moratu. Takže toto je nejaká najnovšia správa, ktorá sa rieši v súvislosti so Saudmi. Okrem teda Saviča, De Geu, padol aj Mané tento týždeň a vlastne rieši sa aj Alvaro Morata. Je to jeden z hráčov, ktorý tam tiež tak nejako zapasuje, že proste nechce robiť niekde dvojku, alebo je to také lavičkové, tak proste pôjde do Saudov. Ale zjavne ono to nemá záujem. Ja si zase viem predstaviť úplne v pohode, že v tom ACčku bude robiť jednotku. No určite. V ACčku by byla jednička, že jo? Jasná jednotka. A že by mu kryl záda. No jasná jednotka. No jako jednoznačná, no. Takže jako... Asi... Vlastne opäť tu je ten taká dilema, že... Či robiť tú jednotku v nejakom týme, hrať Ligu majstrov, alebo ísť si skvelo zarobiť. Pretože v ACčku dostane koľko? 5 maximálne. Maximálne, no. Takže jo, je to otázka, no. Jakože, jo to, ale to... evidentne on, ako ja osobne asi pri Maratovi bych si vybral spíš Saudy. Dáva zmysel. Víš, jakože neřeknu, kdyby šel někam do top klubu, OK, to jsou ale... ty hráči, kteří v úvodovkách už tu nemají čo dokázat. Akože oni možná ještě nějakou podarenou sezónu, jednu, dve, nevrajím, že nie, ale nikto od nich velké věci neočekává prostě. Už neudělá, Morata už neudělá prostě díru do světa, že jo? Tak jsem to chcel přesně povedať. Ako stát se může všetko, aj Benzema vyhrál v 35-ke zlatou loptu, ale chápeš, no. No jasně, no. U Moratu jsou ty předpoklady podstatně nižší. Toto je nejaká správa. Potom samozrejme máme ešte Al Ahly, ktoré chce získať Sadia Maného. To prebehlo vlastne novinami. A tam nejako ďalej sa to zatiaľ nerozvíjalo. To sa ďalej... Se snaží dát dohromady jeho zpátky k Firminovi, že jo? A to si myslím, že další k ním bude následovať Salah, no? Že sa možná pokusí dát je 3 dohromady, no? To bolo brutálne, no. No jako jo, kam víš, představ si, že je 3 dají dohromady, víš? Jako, jinak že... taká otázka, nehra náhodou Al Ahly v další sezóně druhou saudskou arabskou ligu? Mně se vidí, že ano. Já to vůbec nevím, kámo, jako to... Ty nejsi expert, hej? Cením, že máš ve mně takovouhle víru, ale nevím, jak je na tom Al Ahly. Mně se tak vidí, že skončili... A myslím si, i kdyby hráli, tak jim to je asi úplně jedno, že jo?
Ako možno sa mýlim, ale tak sa mi zdá, že minulé sezóny skončili na zostupových priečkach, ale možno si to zle pamätám. Nie, zachránili sa. Jo, zachránili sa. Alebo? Alebo postúpili oni asi. No, oni postúpili. Tak som to asi. Sorry za to, no. Ale Ahli postúpilo? Musíme si to naštudovať, to je dôležitá informácia. Mega. Tak už budeme rozprávať, že Al Ahli, ten nováčik Saudsko-arabskej ligy. To je dôležité. Ty kráv. Bez toho, že to uršil Ronaldo, tady už máme podcast vole o soudech, ty vole. Kámo, oni boli 15. v sezóne 21-22. A 22-23 tu chýba informácia. Tak to oni nehrali. Si dali pauzu, že jo? Asi si dali pauzu. Čilovali. Kámo, tu fakt chýba informácia 22-23. A len podotýkam, že oni nie sú ani kámo, kámo. Počkej, ale jedna vec, jo. Videl si ten TikTok, co som posielal do Premier League skupiny? Jo, videl. Môžeme sa k nemu dostať. S tým Ronaldem? Jo, môžeme. Môžem tým asi uzavřiť tú YouTubeovú časť, ne? Dobre, len dokončíme Al Ahli. Yes, yes. Dali si pauzu. Dali si asi pauzu, no. Fakt, keď vieke, čo sa s nimi stalo, lebo oni nie sú ani na FIFA. Ja som si ich pozeral, nie sú na FIFA. 2023. Tak či hrali druhú ligu, alebo fakt si dali nejakú pauzu. Nerozumiem tomu. Alebo len Transfermarkt teda neuvádza ich pozíciu v druhej saudsko-arabskej lige. Neviem. Ale poslednú sezónu, ktorú majú uvedenú, je 2022, neskončili 15. By mali nastudovať na Transfermarketu. Chce vzdelať. No tak máme tu už teraz top 10 ligu na svete. Přesně. A chýbajú dáta. To suverénne s týma hráčima. Ako. No, a chýbajú dáta proste. No, no. Skandál. Skandál. Každopádne, máme teraz pre vás jednu fakt správu alebo informáciu, z ktorej určite všetkým fanúšikom Lionela Messiho, ak sa povie, nechcem hrešiť, odzdrbe dekel z hlavy. Môžeme takto povedať. Je to tak. A určite fanúšikov Ronalda budú šťastní. Neviem, jestli budú šťastní, ale ako... Ale minimálne sa teda gold debata vyrovnáva. Je to tak. Luky, môžeš to povedať. Ja si to úplne presne nepamatuju, ale akože je takhle. Jestli si to pamatuješ úplne presne, jak to klidne řekni, pretože ja vím kostru, ale neviem úplne presne. Ide o to, že v roku 2010 sme na majstrovstvách sveta, na ktorých sa zúčastnilo aj Slovensko a urobili sme tam dieru do sveta, išli sme do 8 finále, veľká vec, to nie je joke, tak na tomto šampionáte sa predstavila aj Korejská ľudová demokratická republika, inými slovami KDDR, alebo ak chcete Severná Kórea. Áno. No a keďže vieme, aký režim v tejto krajine funguje, že vlastne v tom štáte jediné informácie, ktoré prídu na verejnosť, sú tie, ktoré vlastne povie vláda, tak oni, keď boli na tom šampionáte, tak si dovolili vlastne zápas svojho národného tímu, ako ste boli hrdí na to, čo sa deje, že sú fakt tam a že si to nemusia vymýšľať a púšťať nejaké pásky z neviem akého roku. Tak oni to pustili live nejako a KDR hralo proti Portugalsku. Tam to myslím skončilo vtedy, ak sa nemýlim, 7-1. Niečo takového, ten bol zápas, taký debakl. No. No, ten zápas doteraz mám pred očami, som ho sledoval ako malý chlapec. No a keďže ide o nejakú veľkú hanbu pre tú krajinu, však vieme, že tí hráči, ktorí sa vrátili z toho KDR, tak bohovie v akej uranovej bani skončili. Tak oni, aby to nejako zamaskovali, aby tá krajina nevyzerala v očiach tých svojich ľudí nejako zahambená, potúpená, tak oni v jednom momente vlastne vypli vysielanie. Už to bolo za stavu asi 4-0. No ale čo urobili potom? Tak teraz tam bol taký ten, jak to povedať, že musí si vybrať, či to bude nejaká verejná hanba, alebo to nepustíš a teraz nikto nevie, čo sa stalo. Tak oni to uhrali tým štýlom, že to bolo vlastne finále majstrovstiev sveta. A že to vyhrali Portugálci. Takže KDR bojovali, prebojovali sa do finále, ale tam podľahli, síce debaklom, ale podľahli Portugalsku, ktorého súčasťou bol samozrejme aj Cristiano Ronaldo. Yes, takže Ronaldo vlastne minimálne v očiach fanúšikov KDR má zlatý míč.
A vlastně... Kámo, já bych se tam hrozně chtěl jako asi teďka podívat. Do tý severní Koreji. A spýtať sa, jak týpka. Jo. Kto vyhral Volkov jak... 2010? Jo, tam sme boli vo finále, vieš. A kámo, a chtěl bych s ním to pořešit, to by byla hrozná prdel, ty vole. No takže také informácie, kdo skvěle dodal, prostě Messi vyhral. Či Ronaldo vyhral. Ronaldo vyhral. Ja som si inak túto správu vedel už oveľa skôr, že to takým štýlom podali, že vlastne prehrali s Portugalskom, myslím. Mm-hmm. Ale nikdy som to nedal do kontextu, že Ronaldo vyhral zlatý míč, lebo doteraz sme to riešiť nejako nemuseli. Aha, okej. Okay. Tak bol... ja som vôbec nevedel, mne to random vyskočilo na TikToku ale a je, říkám, ale what je to, the ale fuck. Je to, je to vlastne informácia, ktorá je, ktorá už prebehla internetom v dávnejšej dobe. Okej, okay, okej. Okay. Tak mne to teďka nejak spätne vyskočilo na TikToku, říkám, ty vole, tak to vám musím poslať. A nebo kámo, i s tím Neymarem, jsem vám posílal to video, jak to tam chytal. Jsi viděl ten telefon? To jsem neviděl. Kámo, tak píči, já to najdu a pošlu ti to, vole. OK. Prostě, já to hodím i do skupiny tady na Discord. Kde to je, kurva? Jo, to je... Doplňám informáciu, že Al Ahly vyhralo druhou ligu a teraz budu ako nováčik kupujú vlastne Firmina a chcú Maného a všetkých tých ďalších hráčov. Takže Al Ahly, nováčik saudsko-arabskej najvyššej súťaže. No a jo, Ronaldo vyhral majstrovstvo sveta dávno pred Lionelom Messim. Ešte ako mladík môžeme povedať. Koľko mal? 25 Ronaldo vo svojom prime bol. Hele, posílám do... pojďte se do chatu, co jste na Discordu live, tak se pojďte do chatu, poslal jsem tam video Neymara, jak někde na karnevalu chytá telefon. Áno, aj toto je náš Discord. Takže uzatvárame YouTube-ovú časť podstatnou informáciou pre všetkých fanoušikov a nám už ostáva asi iba zistiť, kto vyhral za tú loptu v roku 2010, či to bol Ronaldo alebo Messi. Ale ak to bol Messi, tak to bola obrovská krádež. Yes. Videl si... Podíval si to video? Otevřil si to? Nie. Poď sa podiej. Ešte než to ukončíme. Pozerám sa na video, ktoré vy nevidíte. Nejde mi ho spustiť. Nevidím, nejde mi. Nejde ti otevřít to video? Ne, vůbec. WTF. No, fucky, tak to je jedno. Prostě, kámo, prostě, dejme tomu, že Neymar je něco jako fotbalový, představ si fotbalový stadion a seš jakoby na tribuně pod někým a nahoru ti někdo hází jakoby telefon, protože tam nemůžeš vylíst, jo? Jo, to vidím na té titulné fotce, no. No, a Neymar ten telefon chytá tím stylem, jak kdyby chtěl, vole, obejmout nějakýho dost tlustýho velkýho člověka. Aha, že chytá ale takto, ale prostě tak. Jo, že jako objímá ten telefon, jako, no jasně, objímá jako ten telefon a samozřejmě ho absolutně nechytil, jako prostě on ten telefon podle mě už stihl spadnout na zem, vole, než on vůbec dal ty ruky k sobě. Asi bol triezvy. Jo, tak jako užívá si, to je důležitý. To je jak Sancho, co přišel tyhle na přípravu s pupkem. Robiť koloběžky. Přesně tak. Tak jo. Děkujem všem, kdo jste koukali. My se teďka přesouváme tady na Hero a vidíme se s váma někdy v pátek u podcastu Arsenal a yes. Kylian Mbappé. Čaute. Tak, nechte sa krásne, ahoj.